jsem Šivrlíka lidi a dneska tady mám do Šivrlíku z Minecraftu. Dneska se společně podíváme na mapu, která se jmenuje Isolated Isle. Tahle ta mapa bude taková v uvozovkách asi nová minisérie, protože dneska na této mapě musíme udělat jednu věc. A to konkrétně postavit si raft a utéct z ostrova. Tahle ta mapa je od Vertex Creations, což je taková jedna taková docela dost velká skupina lidí, která prostě dělá zase mapy. A tahle mapa prostě vypadá super, protože jak to tady, jako co jsem tady podle toho četl a hlavně i viděl různý obrázky, tak ta mapa vypadá superově. A jde v podstatě o to, že teda máme postavit teda jenom raft a utéct z ostrova. Nic v podstatě nic jiného tady jako není. Jenže určitě na 100% to bude hodně těžký. Takže se na to celkem hodně zvědavej, jak to bude vypadat a můžeme tady dát rovnou start. A nicméně, pokud se vám bude jako líbit, nezapomeňte hodit like. A když tady bude prostě dejme tomu nějakých 800 lajků, tak to bude parádička. Už jsme konečně tady. A tady teda mám napsáno, že raft progress 0%. Right click with stick a here you can construct your raft. Jasně, takže pravým tlačítkem potom tady budeme asi přidávat nějaký věci a máme teda sehnat nějaký sticky. Momentálně mi to tady teďko píše, že jsme teda momentálně teda na nějakým pustým ostrově a jediná cesta, jak si dostat z toho do ostrova, je teda postavit raft a musíme to teda momentálně teda udělat tím, že tam budeme dát sticky a you can respawn if you die during a game, start by getting sticks from the ground. Jasně, když umřem, tak umřeme na dobro. Oj, ok, hele, right click to collect, máme teda nějaký stick, ok, takže dáme to takhle tady. A už máme 1,4% postaveno, takže aspoň konečně něco tady už máme. Jdeme se to vrnout, jdeme teda sbírat nějaký sticky. Konkrétně kolik jich máme sebrat? 26, jo, takže teďko už teda, oh, už tady máme jednu část teda raftu, parádička. OK, máme teda, dobře, ještě 24 jich musíme sebrat. Foxes steal your item if they are on the ground, watch out for them. Jasně, lišky nám budou krást věci, takže si na ně máme dát pozor, takže export island and game on waters for your raft. Jasně, takže máme teda prohledat celý ostrov a sebrat co nejvíc věcí, protože už tady třeba máme kokos. Oh, a k čemu je kokos, ty krása, to by mě celkem zajímalo. A jinak koukejte nahoře, tam máte i napsaný jakoby den, že jakoby, že jsme na tom ostrově hodinu, nebo minutu 30, chápeme se. Tady mám teda další dva sticky, které do toho můžu teda takhle dát, ok. Už se mi tady se přibylo něco, takže parádička. No a jdeme zase hledat, jdeme tady zase sehnat nějaký další sticky, další mám jeden. Kdo se to, co to? Slyšeli jste to taky? Jak kdyby tady někde někdo byl, ty kráso. Ale najednou to tady není. Jo, tady mám nějakýho ptáčka, nevím, ale já si myslím, že na 100% tady se něco podělá, jo, protože za chviličku, že uděláme ten raft a on se fakt něco podělá. Hele, další sticky jsem sem dal. Stick, stick, stick a stick. OK, už máme 14%, paráda. Kokonat je teda food item, jak tak na to koukám, takže zajímavý. Jinak ostrov je teda docela velký, takže určitě se koukneme potom jako ještě někam dál, ale já teda bych chtěl bych nejdřív právě postavit nějaký ten raft, aspoň aby jsme měli teda část. Zase jste to slyšeli? Zvláštní zvuky prostě, jako nevím jako co to sakra jako je. Nicméně my teda teďko nemůžeme žádný teda ty sticky jako sehnat. Tady máme stick, ok. Ale máme tady teda nějakou, mně to jak přijde, kdyby to tady bylo, ukáž to ještě další stick. Right click, fit in next to remove. Ok, počkej, my si teda máme udělat sekerku. Když si prej uděláme sekerku, tak to teda můžeme dát pryč. Ok, tak to bychom teda teoreticky mohli nějak jako udělat. Jenom teda jako nevím, jak mám teda udělat sekerku, protože já jako normálně craftit nemůžu, jo, to je ten největší problém. Jinak, když dáme L-ko, tak bychom měli vidět jako co máme jako celkově na mapě, jo. Tady třeba jakoby, my se nacházíme tady a tady máme třeba jako nějaký taky sticky, tady máme nějaký krafták a podobně, takže měli bychom asi teda celý ten ostrov trošičku jako prohledat nejdřív, než jako tady asi začneme něco nějak jako dělat, ale zatím jako i sbíráme ty sticky, tady dokonce máme nějaký ptáčky, super. Nějaký papoušky, papouchy, ok, dobrý, další sticky, děkuji. Hele, já to jdu skládat do toho a snad se nám to postaví, jo, ale šup, jeden, takhle šup, naházej to tam celý. Dobrý, kolik máme, 19 z 26, jo, takže počkej, už budeme mít hotovej raft, ne, týká se 21 z 26. O co, že se fakt něco podělá a ten raft se nám prostě třeba zničí nebo něco takovýhleho, protože nepřijde mi normální, you can fish to get more items, jasně, můžeme teda, oh,
Máme tady fishing rod, parádička. Tak ten bychom teda mohli potom za chviličku teda používat, teda to by možná mohlo být fajn. Ignited, this could be used for... Jasně, počkej, tady můžeme teda něco zapálit. Ukaž to. Kdeže to můžeme zapálit? Tady, hele, když tohoto zapálíme, tak na to můžeme přidávat jídlo, jasně, tady je taková ta klasika, tady mám další kokosy. Slyšíte ty zvuky? To fakt jako, je, jako vypadá, jako kdyby jsme fakt byli někde na nějakém ostrově, jo. Hele, já už mám asi dostatek teda těch styků, tak schválně to jdeme teda zkusit. Udělat ten raft, jo. Jestli se nám podaří udělat raft a rovnou teda jako opustíme tenhle ten ostrov úplně v pořádku, tak to bude fakt zázrak. To by mě to fakt jako zajímá. Hele, počkej. Můžu tam naházet? 24, ještě dva poslední. Počkej, jasně. Takže my máme teda 38% hotovo, jo, z raftu. Naházeli jsme tam styky a já se nevím proč, ale myslel jsem si, že prostě to bude stačit. Jenže problém je teda to, že teďko začíná noc. To se mi nelíbí. Víte to, že najednou prostě je noc a nahoře to máte prostě napsáno, jo. Ups. Co to sakra? During the night, eternal spirits awake this island and attempt to sabotage your effort to escape. Stop the enemies from reaching the raft. Aha! Takže my musíme... Běž pryč, počkej. My musíme teda... Co to sakra? OK, tak tohoto se mi přestává líbit. Tohoto jsem teda trošičku jako nečekal. Že tady budou nějaký prostě... zmetci, kteří mi budou chtít zničit prostě můj raft. To si děláš legraci, ne? A problém je teda v tom, že já prostě nevím, jak si mám udělat podělanou sekerku nebo meč, jo? To je asi jako to nejhorší, co může být. No, já si myslím, že se asi vykašleme na to, že prostě tady jako nám to tam jako někdo ničí, jo? Nějaký ty monstra. A já si spíš asi půjdu najít nějaký to místo, kde bychom si teda mohli vytvořit nějaký věci, chápeme se. Hele, mapa... Proč se mi nenačítá mapa? Oh, počkej, jungle skeleton, to se mi moc jako nelíbí, ne že ne, jako, ale to už se mi nelíbí, dobrý, to bychom teda měli, dašte se teďko mapa, dobrý, už se načetla. Tak, my jsme krafťák teda přešli, takže krafťák bude podle mě někde tady. To je ono, you can craft more items for your raft and gain other, počkej, tady to bude někde. Make sure you open your recipe book. No ale kde mám sakra můj receptář, prima nápadů, ty kráso. L to see the map, ale no, to jako kde mám sakra sebrat. A tu mapu jako seberu kde, hej? Jo dobrý, tak už ji vidím. Možná jestli tady ta mapa není? Je možné, že by ta mapa, ten receptář, chápeme se, že by tam ty recepty mohly být. Ale problém je teda, že teda musím vylézt někam teda nahoru, jo? Čiž na to, jo? To bude někde tamhle, tam je něco, že nějaký dokonce i žebřík bude muset stavit do háje. Haha, už noc nám teďko krásně skončila. A jdem se teda kouknout. Počkej, tady mám dokonce nějaký věci. Crafting station, cave. Wow, takže ono to nebude lidi jenom o tom, že bychom, hele, hodím tam teda stick. Ono to nebude jenom o tom, že budeme prostě stavět tady ten raft, nebo jako primárním cílem je postavit raft, ale bude to taky hlavně o tom, aby jsme prostě se tady jako, aby mě tady jako nezabili, jo? Chápeme se, budeme muset sbírat nějaký věci a... No, bude to zajímavý. Počkej, hele, tam nahoru, to si děláš legraci, že já tam nemůžu vylézt? Že já opravdu potřebuji prostě tu sekerku? Jak ale mám dostat sekerku, když nemám prostě ty věci na to? Když mám jenom podělaný stick? No, tak to jsme lidi asi jako celkem v hajzu, ne že ne? Dobrý, jak mě trošičku jako napadlo, že bychom třeba mohli jít momentálně teda třeba něco chytit. Třeba dostaneme nějaký věci, třeba tím, že budeme jenom chytat, jo? Schválně jsem na to zvědavej, jestli aspoň třeba něco takhle dostaneme. Hele, tam už mi pluje ryba, takže pojď. No, aspoň máme nějakou rybičku. Třeba by se fakt mohl nějaký item, tam bylo napsané předtím, že když jako... budeme rybařit, tak bychom teda mohli získat jako nějaký věci, že jo, chápeme se. Nejen ryby třeba jako jo, uvidíme, schválně, no zatím samý ryby teda, jako ne, že ne, jo. Ale získáváme celkem rychle, což je jako to dobrý jako na tom. Aha lidi, já už jsem na to přišel, ty kráso, konečně.
Dobrý, takže jo, díky bohu za to, že už konečně vím, jak tady teda nějaký věci vůbec craftit. Dobrý, jdem se o to vrnout, lidi, teď má jsem si zapnout tady ty recepty, které tady jsou jako nápověda. A třeba například wooden planky můžete udělat tím, že tam dáte takhle sticky. Takže tam naházíme sticky, uděláme si plank, a který se teda musí ještě teda dát teďku tady udělat. To ještě je chviličku jako bude trvat, ale tak nevadí, bude to snad v psajku, hej, ukáž. Nice, máme jeden plank a my si můžeme udělat takovouhle jako lopatičku, nevím k čemu nám bude lopata, tam asi možná potom to jako uvidíme jako k čemu ta lopata přímo bude. A můžeme třeba vykopat nějaký věci, nebo třeba tou lopatou, já nevím, něčemu to snad používat budeme, doufajíme v to, jo, hej, ukáž to, 2, 1, ukáž, tak, ukáž lopatu, co je na ní napsáno, můžeme tím ničit gravel, parádička, kde sebereme gravel, gravel je tamhle, takže počkej, ten bychom teda mohli sebrat, jo, schválej, mám nějakýho racka dokonce, to je hustý, kde we can be mined with a shovel to gain flint. O, oh, počkejte, že získáváme nějaký special věci tady. Rock. Kameny jsme získali. O, oh, paráda. Hej, tak to jsem třeba nečekal, že získáme takhle kameny z tohohle. To je jako speciální item takhle, ty krásou, když to tak vezmem. Dobrý, hele, tak získali jsme teda nějaký flint, aspoň něco. Za chviličku už máme zase noc, což je teda pěkně naprtné, že ne? A teďko bychom teda mohli teda zajít zase tady zpátky k tomuhle tomu krafťáku, aby jsme se teda podělili na nějaký ty návody. Flint and steel samozřejmě ano, já bych potřeboval ten iron ingot, to je z iron nuggetek a to bohužel zatím teda nic s tím dělat nemůžem. Flint axe si ale můžeme udělat, takže už konečně budeme mít sekerku a zároveň si teda evidentně můžeme udělat i teda flintovej sword na to, aby jsme teda mohli zabíjet nějaký ty monstra v noci, což by mohlo být docela dobrý, ty kráso. Takže já si tady teda flint naberu ještě a budeme mít teda nový věci, což bude parádička. Tak, hezky to tady nakopem všechno, ať to máme. A půjdeme teda zase zpátky a uděláme si další teda ještě věci, nějaký ty základní, že jo. Už jsme zase tady, tak jdeme to teda rychle vycraftit. Prosím, děkuji tady za tohleto, vezmu si tady ten meč. Dobrý, tam meč tam nechám dělat, to jsem spíš chtěl říct. Tak a máme teda těch kamenů strašně moc, takže ty kameny asi tady jako jednoduše takhle nechám. Možná ty kameny potom budeme potřebovat na to, aby jsme mohli teda jako něco zase dávat do toho našeho... do toho raftu, chápeme se. Já si vezmu meč a jsem připraven, lidi, jo. Jsem připraven, ale my nejdřív teďko, než jako budeme dělat nějaký věci tady, tak já teda půjdu zpátky tady k tomuhle tomu a zkusíme tady to teda zničit, když tohle tam ta liška. Akorát je zvláštní, jak je takováhle bílá, ty krása, tohle jako není moc dobrý, hlavčky, dej, máme z toho skeletona podělanýho. Dobrý, je po něm, lišku necháme teda, tak a... Už jsme to odstranili, parádička. Tak a wow, tady by mě teda celkem zajímalo, co teda dál můžeme dělat. Tady máme teda, koukám, enchanták. Můžeme enchantovat věci, ok, můžu si tam teda hodit třeba meč, ať máme lepší. Dáme si tam, teda za 8 levelů, já mám 12 levelů, tak co tam, unbreaking, sharpness a looting. Sharpness 3, hele, tak já si dám sharpness 3, to bude asi nejlepší, a když tam dáme ještě tohleto, efficiency, já mám teďkom tady 6, jo, efficiency, tady fortune a efficiency, tak si dáme tohleto, ok, enchantovali jsme si věci a jdeme teda na monstra, to slyším nějaký tady divný zvuky, ještě zároveň můžeme teda vyjít nahoru a temple, za 100 metrů, co to je za zvuky, slyšeli jste to taky? Cut down to get sticks quickly. Oh, počkejte, že můžeme tyhle ty stromy můžeme pokácet, aby jsme získali nějaký sticky rychlejc. No tak to je hodně dobré. Crafting table 2. Progress. My si můžeme vytvořit tady nový krafták. No tak to je hodně dobré. To se mi hodně líbí. Ale za 8 sticků. Jasně, chápu, no. Dobře, tak v tom případě my si ho tady teda asi nejspíš asi uděláme. Tohoto akorát teda já zničím, tohle ten strom. A získáme teda navíc nějaký ty sticky, takže počkej, hodíme to sem, raz, dva, hlavě, počkej, já můžu sníst tady ten kokonát, jasný. Takže kvůli tomu to tady bylo celou dobu, jasný, no tak logicky, že jo, hele, další stick, uděláme si prostě svůj vlastní, ten vlastní krafťák novej, tak, to taky ještě můžeš udělat. Parádička, další sticky, tak, raz, dva, počkej, hop, pojď si tam. Ještě? Je to hotový, paráda. Crafting table 2 completed, parádička. Takže to bychom měli hotový. Dobrý, takže co teď?
Teďko bychom si mohli ještě teda vytvořit asi pickaxe, teda z flintu, nemáme teda jeden stick, což je docela takový naprd, takže si tady uděláme teda sticky, děkuji, že spadnete dolů, počkej, jo, vy spadnete tady všude, dobře, nevadí, tak prosím udělej mi pickaxe, 16 sekund to bude trvat, mezi tím se můžeme jít samozřejmě kouknout nahoru, co tam vůbec jako máme, co tady jako sakra budeme moci jako dělat nahoře, jo, to by mě celkem zajímalo. Ty krásu, tady nějaký temple tady teda bude. Ojojoj, pozor, pozor. Pavouček. Tohoto se mi moc nelíbí teda, to teda budeme muset asi za chviličku zničit, takže já radši jdu pryč. Nechci se nechat zabít hned od těch pavouků, ty krásu. Ne, nic takového. Doufám, že on ten pavouk jde za mnou. Hajzlát jeden, pojď sem. Cípni. Počkej, možná jsou tady dva. Pojď sem. Dobrý, je po něm. Tak, dobrý, máme aspoň string. Tak, dej mi tohleto, tak pickaxe, a jdeme teda zpátky nahoru, jdeme to teda zničit, to teda zničíme, a snad tam teda najdeme teda nějaký ještě věci, tam viděl jsem tam teda nějaký barel, takže by to možná mohlo k něčemu bejt, aspoň, dobrý, další mrtvola, nemůžu to zničit, aha, no. Tak to jsem třeba nevěděl, hele, teď tu lišku třeba bych chtěl taky zabít, no, aby mi nesebral nějaký věci, že jo. Barel nemá nic, takže mi přijde, že ten temple je takový celkem k ničemu. Krom toho, že tady teda možná teda nebude moc dělat to lano. Tam dole jsem viděl, že teda byl nějaký jako nějaký žebřík, že dokonce máme udělat, jo. Progress with the here with the quick access. No ale já nevím, jak se dělá lano, boha. A sakra, proč mám tolik málo HPček, to není moc dobrý. Takhle za chviličku chcípnu. To rychle se musím najíst. Tak, a čistě nám takhle. Takže hobřky, jak se dělá lano? Tady máme lano, koko a bíny ještě potřebujeme. A potřebujeme mít docela dost stringů, takže budeme muset jako docela jako zabíjet pavouky, aby jsme teda jako získali právě ty stringy. Ale máme 4 stringy, což jako je fajn. Možná ten kámen bych měl asi do hajzlu, protože asi je k ničemu. Zatím to tak jako asi vypadá. A jinak tady máme teda ten žebřík, ale ten žebřík se dá udělat celkem rychle. Tak to je celkem fajn. Kolik toho žebříku potřebujeme? 9, takže mě stačí no to udělat třikrát žebřík, jasně. Tak, takže jdeme teda asi udělat žebřík, bude to asi nejjednodušší varianta, aby jsme to takhle měli. Já ten kámen fakt jako vyhážu lidi, jo. Já ho vyhážu, protože fakt se mi to tady jako nehodí, abych tady furt neustále měl kolem sebe ty kameny, ty je taky k ničemu tady. No a uděláme to a budeme to mít, ty krásy, tak pojď, pojďte ke mně, šup, už se mi to nevejde ani do inventáře, nevadí. Tak, boom, žebřík, udělají se mi teda 3 žebříky a bude to rychlejší. Tak, už mám první žebříky, takže jdu to sem teďko tady položit, jeden, počkej, druhý a třetí, parádička, slyšel jsem tady nějakýho skeletona zase, tady máme další žebříky, tak, rovnou tam teda hned šouprem, už máme 33%, šup. A šup, paráda, a ještě poslední žebřík, která musíme nechat vycraftit a máme to teda hotový. A bude to. Počkej, kolik mám teda u sebe? Mám teda teďko 5 styků, myslím si, že to stejně stačit nebude, což jako je teda celkem škoda. Ale, ok, další styky, víc těch styků tady teda mám teďko nevidím. Tak jo, jdeme to teda udělat. To už by mělo podle mě snad stačit. Jo, stačí to, 6 sekund to trvá, což je pak krása. A máme prostě takovouhle rychlejší cestu, takže to bude v pohodě. Ale už zase noc do hajzlu. To není vůbec dobrý. Tak, jedno, druhý, třetí, paráda. A žebřík se nám postavil, úžasný, takže se můžeme dostávat prostě nahoru rychlejc. Ale i monstra se podle mě můžou dostávat rychlejc nahoru, což už není fakt moc dobrý. No nevadí lidi, já myslím, že tady to můžeme asi krásně dneska ukončit, jako myslel jsem si, že to bude na díl, ale že to nebude jako nějak jako extra těžký. Jak to vypadá, tak zatím teda jako ty věci se sbírají celkem obtížně, takže to bude ještě na díl určitě. Takže se máme rozhodně co těšit, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud děláte like a my se vidíme někdy příště zase u nějakého dalšího videjka, tak zatím čus.